Poslední s Bohem přišli Vasilu Tymkovičovi dát nejen blízci, ale také nespočet jeho vojenských kolegů. Smuteční řeči se ujal starosta města. Ten připomenul i nedávné společné setkání s tímto válečným veteránem. Navštívil jsem ho o Vánocích, kdy na mě opravdu působilo to velké charisma, které v podstatě měl kolem sebe. Vasil Tymkovič se narodil před skoro 100 lety na Podkarpatské Rusy v rodině správce lesů. Do svých 15 let studoval na gymnáziu v Mukačevu. Po obsazení regionu maďarskou armádou se rozhodl se svými dvěma spolužáky o útěk do Polska, v té době zabraného Sovětským svazem. Tam je čekalo překvapením, že byli zatčeni a odsouzeni do gulagu. Po 3 letech se dostal do Buzuluku, kde ho museli vykrmit, protože byl neskutečně vyhublý a zdevastovaný. Prožil opravdu svůj život poměrně neradostně, ale je potřeba vzdávat hold těmto lidem, protože ty nás posouvají v té dnešní době obzvlášť do sféry, kdy bychom se měli cítit hrdě na to, že můžeme žít ve svobodné zemi. Jeho životní příběh připomněl i vojenský kaplán. Po trestu v Gulagu nastoupil k československé armádě. S ní prodělal boje o Kyjev, karpatsko-dukelskou operaci či osvobozování Liptovského Mikuláše. Po válce zůstal v Československu a sloužil v československé armádě. V roce 1996 spolu s Rudolfem Křístkem a Karlem Škarkou znovu obnovili československou obec legionářskou jednotu v Ústí nad Orlicí, která byla v roce 1948 rozpuštěna. Stal se jejím dlouholetým předsedou. V roce 1996 byl také povýšen do hodnosti plukovníka. Do České Třebové natrvalo zavítal v 60. letech. Když začal dělat v Ústí nad Orlicí náčelníka vojenské správy. A dům, kde bydlel doposavať, tak to byl dům, který byl postavený pro železniční vojsko, které zde bylo do roku 1968. Obřad vyvrcholil vystřelením 3 salv a vzdáním vojenských poct se státní hymnou. Smuteční síni se nesla řada vzpomínek. Mě bylo ctí pana Tymkoviče poznat osobně při několika setkáních, která byly vždy, nebo byla vždy příjemná v přátelském duchu. To poslední se uskutečnilo u příležitosti předání čestného občanství. Vasil byl opravdu veselý člověk, kamarádský, nebyly s ním nikdy žádný problémy, všichni jsme ho měli rádi. Za svůj život plukovník Vasil Tymkovič, který by se v březnu dožil úctyhodných 100 let, obdržel nespočet vyznamenání. Ať už to byly medaile k jubilejnímu výročí vítězství ve Velké vlastenecké válce, nebo medaile za chrabrost před nepřítelem či válečný kříž 1939.